Tak jo, ahoj. Já vás všechny vítám u prvního dílu svého podcastu O všem a o ničem, kde, jak už název napovídá, budu mluvit tak nějak o všem a o ničem. Můj nápad k tomu vytvořit nějaký podcast nebo něco, kde bych mohla mluvit nebo se nějak vyjádřit, přišel asi v únoru, což už je teda teďka skoro rok zpátky, když jsme měli psát práci, něco jako, jak mě ovlivnila škola, něco v tom smyslu. A já jsem si představovala, když jsem to psala, jak by to znělo, kdybych to říkala, nebo jaký bych tam dala tón hlasu a tak podobně. A pak jsem si jako říkala, jo, dobrý, super, zajímavý nápad, ale jak to pojmout? A napadlo mě, že bych mohla nahrávat podcast, což mi leželo v hlavě opravdu hodně dlouho. Během jara jsem si začala psát různé nápady, jako co by mohly být díly, nebo jaké téma by se dalo řešit v nějakém díle. A vlastně musím říct, že napsala jsem si několik nápadů na to, co by se dalo řešit v některých dílech. A sama sobě jsem už tehdy dala ultimátum, že pokud nevymyslím třeba aspoň 10 dílů potenciálních, tak do ničeho takového určitě nepůjdu. Když nahrávám tady ten díl, tak řekla bych, že třeba 10 nápadů na nějaké díly máme napsané, ale zrovna tohle je díl, k kterému žádnou přípravu nemám. Hlavně teda kvůli tomu, že bych chtěla vysvětlit, o co jde a co se vůbec, nebo čeho se to týká, jak jsem se k něčemu takovému dostala, jaké jsou moje záměry a těžko říct, co všechno ještě. Zrovna teďka je 10 večer, jsem na kolejích a všude kolem slyším různý hlasy, smích. Těžko říct, jestli oni slyší mě, ale pokud je něco slyšet na pozadí, tak je to celkem rušný prostředí. A vlastně jediný impuls k tomu, abych konečně nahrála tady ten první díl, pro mě teda byl to, že moje spolubydlící tady teď asi 4 dny není. Teď už je teda asi poslední noc, kdy tu není. A já jsem si říkala, že když to nenahraju teď, tak už to asi nenahraju, protože když to tady bude, tak bylo by mi strašně blbý. Minimálně teda asi u toho prvního dílu si sednout s telefonem, sluchátkama pod deku a začít tam něco vykládat. Což teda zrovna teď dělám, cítím se u toho divně, jo, cítím, ale jakoby teď předtím jsem nějakých 15-16 minut mluvila taky takhle jakoby do mikrofonu a zkoušela jsem si nahrát, řekněme, tu cvičnou epizodu, nebo prostě tu epizodu, u které mě napadlo, to téma, které mě napadlo, nebo přivedlo k tomu začít tady s tímhle s tím. Ne, že by to za moc stálo, ale některé myšlenky, které jsem tam řekla, asi nejsou úplně marné, nicméně 100%, pokud budu pokračovat v podcastu, tak to nahraju ještě jednou a bude to víc v klidu, víc se zaměřím na to, co tam říct chci, co tam říct nechci a tím, že to bylo zrovna založené na tom, že jsem četla text, který už jsem měla napsaný a dodávala jsem k tomu nějaké svoje poznatky, tak ono to bylo chvílema strašně zasekané tím, že vlastně jsem třeba špatně přečetla nějaké to slovo, ono to pak nedávalo smysl a tak podobně. Takže v tomhle ohledu určitě, pokud bych to nahrávala znovu, tak bych si to nechystala až tak moc dopodrobna, protože stejně se to nedá číst naživo. Jakože můžu se samozřejmě opravit kolikrát chci, ale je to něco jiného, než když to vykládám takhle z patra a vím, že si to slovo můžu upravit a ta věta bude dávat smysl, protože ho tvořím právě teďka. Úplně původně jsem chtěla celý tady ten podcast odpálit dílem, který by se týkal mého desatera typu, jak přežít prvák na vysoké škole, co si všechno nachystat, s čím počítat, na co si dát pozor a tak podobně. Ale já jsem to nestihla, nebo jakoby mým plánem bylo nahrát to, až budu u moře, takže si prostě jednou ráno stanu na východ slunce, sednu si tam někam na pláž a namluvím to,
do toho mi tam bude hezky šumět moře, bude to všechno strašně super, krásný a tak. Ale jak když jsem tam byla, tak párkrát jsem teda nezvládla vstát, protože to znamenalo stávat třeba ve 4 ráno, abych stihla fakt ten východ slunce, což se mi nechtělo a minimálně jedno jsem to zaspala. A když jsem tam šla po druhé, tak jsem tam nebyla sama, což opět jsme u toho bylo by strašně divný se tam pak najednou sednout někam prostě do rohu pláže a začít mluvit do telefonu, když jsem tam byla s jinýma lidma. Takže to úplně nevyšlo. A další věc, proč teda tenhle díl se netýká toho desatera a proč to desatero asi ani v blízké době nevyjde, je ten, že dneska, když to nahrávám, tak za sebou mám 9. den akademického roku, nebo 9. den semestru, to je jedno. A to znamená, že škola začala už v podstatě třeba před 10 dnama skoro. A všichni, kdo šli do prváku, tak už to pravděpodobně teda mají teďka za sebou. A pokud to nemají za sebou, tak je to teda sice čeká třeba na začátku října, uznávám. Nevím, jestli jsem neslyšela, že některá z těch technických škol začíná až o něco později. Ale ať je to jakkoliv, tak já nechodím na technickou školu a to, co platí u nás, tam platit nemusí, což obecně teda platí i o různých fakultách, ale moje myšlenka je ta, že akademický rok už začal a je zbytečný teď asi vydávat něco, co na internetu už existuje a dá se to dohledat. A i když třeba možná mám nějaký poznatek, který někdo nezmínil, nebo se na něco dívám trošku jinak než někdo jiný, tak můžu to vydat za rok nebo za půl roku, v době, kdy se budou dávat nějaké přihlášky nebo kdy se budou psat přijímačky. Takže si myslím, že teď na to prostě není správný čas. Další věc, ke které jsem se chtěla ještě vyjádřit předtím, než vůbec začnu nějaký ty témata nebo tak jakoby rozebírat v následujících dnech, týdnech, měsících, těžko říct, je to, že proč vůbec nahrávám podcast, nebo proč podcast. Já jsem nad tím přemýšlela a tak si říkám, jakoby, proč by ne. Dělají to všichni, tak proč ne já? Jasně, já vím, že je milion podcastů a že i na tohle téma bude určitě už existovat nějaký podcast, ale proč bych to nemohla zkusit, jakože chtěla jsem to zkusit, když dávno jsme podcasty nahrávali s kamarády o historii a vlastně to celkem bavilo. A vzhledem k tomu, že tohle by se mělo zaměřovat na věci, které jsou kolem mě, zajímají mě, nebo respektive prostě jsou to výblitky mojí mysli, tak na to nepotřebuji zase takovou přípravu, jako jsem potřebovala tehdy, protože je rozdíl, jestli tady budu mluvit o tom, jaký je můj názor na to, že aby se zrušilo známkování v první třídě, dejme tomu, což je prostě něco, co se jednak probírá u nás ve škole každou chvíli. Další věc je, že se prostě pohybuju teď zrovna v tom prostředí lidí, kteří tyhle věci řeší a mám na to třeba nějaký svůj názor, plus je to pořád názor. A je rozdíl, jestli mám někomu popisovat, jak si třeba Jindřich VIII. Hledal manželky a proč si vybral tuhle a proč na její sestru třeba, nebo abych popisovala třeba jedna z věcí, kterou my jsme tehdy točili, byla maturita, nebo maturitní otázky, rozbor maturitních otázek z dějepisu, na které jasně měla jsem to zpracované, nebo nutilo mě to zpracovat si ty otázky, jasný, skvělý, ale musela jsem s tomu fakt věnovat ten čas, tady si teď sednu, podívám se a jo, jasně, občas nakouknu třeba do nějakých poznámek, nebo mám vypsané v poznámkách svých jakoby třeba nápady na ty díly, nebo tak, jo, jasně, chvilinku jsem tomu věnovala, ale oproti tomu, jak dlouho trvalo fakt zpracovat třeba díl o Velikonocích, který jsme nahrávali, řekla bych, že tak v 6-7 lidech, a na který jsme se týden připravovali, jsme fakt dohledávali ty informace, rozdělovali jsme si to a bylo toho fakt spousta, tak tohle oproti tomu jsou věci, ke kterým si sednu a za chvilku, když si uspořádám myšlenky, tak můžu začít a srovnat si myšlenky v průběhu. Pak jsem se tady dala známku, že chci zmínit, proč
netočím třeba video nebo něco podobného. A důvod je teda ten, že jednak, jak jsem před chvílí řekla, mám spolubydlící, s kterou se ještě až tak dobře neznám a fakt nevím, jak by na to reagovala. A já sama nevím, jak bych reagovala na to, kdyby někdo vytáhl, nebo někdo, s kým bydlím, koho moc dobře neznám, vytáhl kameru a prostě začal natáčet, protože takhle pořád je to tady naše nějaké místo, kde bydlíme, trávíme tu ten čas a asi to úplně nepotřebuju sdílet nebo nepotřebuju sdílet její čas pokoje s jinýma lidma, protože je to její místo a ne moje, což prostě vycol. Ale další věc, která se s tímhle teda pojí, je to, že mám opravdu malinkatý pokoj a tady není jakoby koutek, kam by se dalo třeba zalézt nebo tak, takže v tomhle ohledu je pro mě teda asi zatím nereálný něco takového, protože nevím, jak bych to zrealizovala, jakoby kdybych třeba viděla v době, kdy ona není tady, nebo kdy ona by tady nebyla, byla by ve škole, něco takového, ale já bych v tu dobu musela být tady, musela bych všechno stihnout. A jakoby není to úplně tak jednoduché, jako tady tohle, kdy v podstatě stačí, abych byla hodinu někde sama, měla s sebou sluchátka, možná ani ne, prostě telefon s mikrofonem. Dobře, pokud bych u toho chvíli vydržela, tak i mikrofon, ale pokud bych u toho nahrávat ty podcasty vydržela tak dlouho, abych si pořídila mikrofon, tak už bych si tomu, dejme tomu, věnovala na takové úrovni, že bych byla ochotná tomu věnovat ten čas i jinde, než úplně náhodně nějaký večer. Ale v každém případě já neříkám, že nikdy nic takového nevznikne. Dost možná jo. A dost možná to bude brzo, těžko říct. Jakoby během minulého semestru jsme se s celkem baví natáčet si nějaký věci, stříhat a tak podobně. Takže neříkám, že nic takového nevznikne, jenom že by to bylo určitě složitější než tady tohle. Teď odskočím od svého broblání na to, jak nic není jednoduché udělat a přejdu k tomu, co tady budu nebo co bych tady chtěla řešit v budoucnu. Takže v každém případě tady mám nějaké téma o škole a školství, protože kolem toho se teď nějak točí můj život. Potom jedna z dalších věcí, o které doufám někdy budu mluvit, je pocit vítězství. Čemuž mě dovedlo nedávné zjištění, že jsem celý život hrála hru, o které jsem prostě myslela, že to, čeho já jsem dosáhla, je vítězství a ono prostě není. Možná by stačilo někdy číst pravidla, ale k tomu se dostanu až někdy jindy. A dále tady mám tak třeba věci, které mě fascinují, nebo sporty, návykové látky a tak podobně. A teda, jak už jsem řekla na začátku, jak název napovídá, tohle bude o všem a o ničem, protože řekla bych, že z celého tohohle dílu, který teď zrovna jasně nesestříhaný a tak, má nějakých 18 minut a jsem si vědoma toho, že velká část toho se vystřihne kvůli tomu, že tam buď mlčím, nebo že jsem se přeřekla, nebo tak, ale během té doby, kdy to nahrávám, jsem neřekla vlastně nic až tak důležitého, nebo nic, co by říkalo něco konkrétního, takže jak asi chápete, budu mluvit o všem možném, ale dost možná se z toho nedozvíte vůbec nic podstatného. A to by asi bylo teda všechno pro dnešní epizodu. Jestli jste to doposlouchali až sem, tak si toho strašně moc vážím a budu ráda, když mi dáte vědět, co si o tom myslíte, nebo co by vás třeba zajímalo, jaké vaše nápady, postřehy. Budu vděčná za jakoukoliv zpětnou vazbu. A teďka se mějte všichni hezky a třeba se někdy uslyšíme u dalšího dílu. Tak ahoj!